Dobrý večer, vážení přátelé. Jak jistě všichni víte z našeho programu, dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je po delší době předseda dělnické strany sociální spravedlnosti, pan Tomáš Vanda. Tomáši, vítej, já jsem rád, že jsi tady po čase opět u nás, ale ty jsi měl strašně moc práce, furt jsi někde byl, když jsme spolu mluvili. Děkuji, zdravím posluchače Svobodného rádia. Samozřejmě bylo to hektické to poslední období, jak předvolební, tak vůbec další a další události, takže jsem rád, že mohu nyní zase být tady a těším se na vaše dotazy a reakce. Tak v první řadě gratulace, byl jsi zvolen do zastupitelstva v Bílině. Moje dvě otázky. Kolik zastupitelů tam v Bílině je, jak velký Bílina je a jakou v podstatě pozici tam zastáváš? Kolik jste dostali mandátů? Tak děkuji za tu otázku. Získali jsme 7% jako hnutí Čistá a bezpečná Bílina. Já teda se přiznám, že vůbec jsem neměl ani před volbami nějak úmysl kandidovat, až teprve v létě jsem byl osloven skupinou bílinských občanů, zdali bych se nepostavil do čela kandidátky právě uskupení hnutí Čistá a bezpečná Bílina. Já jsem to teda po delším zvažování přijal a musím říct, že mě reakce bílinských voličů překvapila pozitivně, protože jsme získali 7% a dva mandáty, což si myslím, že je pro začátek slušný výsledek. Jinak Bílina má 29členné zastupitelstvo, máme tam skoro 15 000 občanů, takže je to město, které má historickou tradici, je tam krásné prostředí, ale bohužel jsou tam také negativní jevy, a to zejména v problémech s nepřizpůsobivými občany, a myslím si, že právě to způsobilo, že lidé mě povolali, když to řeknu tak lidově, do zbraně, abych se snažil ty problémy vyřešit. My jsme v opozici, protože stávající koalice se tam udržela u moci. Jako ve většině měst. Bohužel, je to tak. Takže nicméně nám nezbývá nic jiného, než přijmout tu roli. Chceme být důsledná, nekompromisní opozice, ale také už jsem deklaroval, že když budou rozumné návrhy od vedení města, takže to rádi podpoříme. Takže to je logické. Samozřejmě to si myslím, jde nám o prospěch města, o to, aby město fungovalo, aby platili zákony, aby tam bylo bezpečno a čisto, takže na tom se chceme podílet. Nyní se budou ustavovat komise, výbory, takže uvidíme, nominovali jsme naše lidi, já sám bych měl být v bezpečnostní komisi a potom ve finančním výboru, takže to je tak pro začátek asi všechno, co se týká toho začínajícího volebního období, které je teprve před námi. Takže jste vaši dva zastupitelstvo v opozici. V opozici, ano. A kdo tam je v opozici a kdo z které strany jsou v koalici? Tak koalice je ANO, potom je tam ODSka a potom je tam TOP 09 a nezávislí. Oni se schovali jakoby pod moje Bílina. Takže to je koalice, která tam byla i minulé volební období, udržela se tam. No a v opozici je nejsilnější SPD, to má 5 mandátů spolu s Trikolorou, kandidovali. Pak je tam uskupení bílinští sociální demokraté, které mají 3 mandáty, pak jsme 3. My máme 2 mandáty jako Čistá bezpečná Bílina, pak jsou komunisté se 2 mandáty a pak jsou tam svobodní a nezávislí, ty mají 1 mandát. Takže, tak teda mě zaráží už jenom, že 15-tisícové město má 29 zastupitelů. Je to na tom zastupitelstvu, jak samozřejmě si to udělá, ale je to samozřejmě, je to teda dost. Jako je to dost, protože 29. Já jsem tam byl, kromě prvního volebního období 90-94, takže 20-tisícové městě jsme měli 31, pak jsme to teda stáhli na 21 a těch 21 tam je pořád. A je to přes 20 tisíc město. Takhle, kdyby to bylo ku prospěchu a fungovalo to město tak, jak má, a bylo to samozřejmě, proč ne, ale já doufám, že se to změní, a já to beru jako takový start, protože samozřejmě pro mě je to závazek, to zvolení do toho bílinského zastupitelstva, takže chci se tomu věnovat skutečně pořádně a zítra zrovna jedu na jednání na radnici ohledně rozpočtu města, takže určitě bereme to vážně a vidím, že za 4 roky chceme samozřejmě v dalších volbách uspět tak, abychom se už mohli podílet třeba na sestavení městské vlády, jak já říkám. Takže určitě chceme pro to udělat maximum a chceme poctivě pracovat celé to volební období.
Jaký, ty si říkáš, jsou tam problémy v Bílině, to je známé město v Sisku. Jsou tam ty problémy opravdu tak velké, že z toho mají lidi strach? No samozřejmě, na mě se právě obraceli hlavně lidé, že tam cítí strach, cítí nebezpečí, jsou tam ty problémy s nepřizpůsobivými, takže ti lidé mnohdy se některými krizovými ulicemi bojí procházet a já si myslím, že právě i to způsobilo to volání po radikální změně, po nekompromisním zásahu. I to právě bylo asi tím faktorem, že jsme uspěli v těch volbách v Bílině. Nicméně já si myslím, že je potřeba ty problémy začít řešit a nejenom o tom mluvit, protože to se tady dělo hlavně v tom minulém období a určitě jsem přesvědčen, že se dá ledacos udělat k lepšímu, jenom je potřeba se nebát a chtít, protože určitě říkám, já vždycky jsem dával za příklad ten Duchcov, který se změnil opravdu tak, že jsme nakonec po těch 8 letech neuspěli, protože lidé zapomněli, jak vlastně vypadalo to město před 8-9 lety a nakonec jsme zůstali teda před branami toho městského zastupitelstva po 8 letech v Duchcově, takže ale beru to tak, že jsme udělali kus poctivé práce a já bych si přál, aby jsme podobným stylem pokračovali a šli vlastně i v té Bílině. Jsou tam nějaké případy nebo nějaké návrhy, máte nějaké návrhy už teďka, že byste tu situaci se snažili od samého začátku teda radikálně zlepšit? My to budeme chtít zítra projednávat na tom jednání ohledně rozpočtu. Já si myslím, že by bylo dobré třeba navýšit rozpočet městské policie tak, aby bylo možné přijmout nové strážníky. My tam máme zhruba 35 strážníků, já bych si dovedl představit, navýšit je třeba o 10 jako takový začátek, ale hlavně to chce přijímat samozřejmě strážníky i na základě různých fyzických parametrů, tak aby opravdu byli schopni zasáhnout nekompromisně v ulicích a dbát dodržování pořádku. Takže určitě to je takový náš první návrh a určitě se potom chceme seznamovat i prostřednictvím toho bezpečnostního výboru s těmi problémovými situaci a stavy, které tam ve městě jsou, takže jak říkám, jsme na začátku, rozkoukáváme se tam, získáváme informace, já komunikuji s lidmi, komunikujeme v rámci opozice, takže určitě tam si myslím, že problém nebude, protože myslím si, že jsme si tam sedli i lidsky, takže určitě si myslím, že se budeme snažit společně prosazovat takové návrhy, které budou ku prospěchu města. Tomáši, ty bojuješ celá léta za zlepšení stavu české společnosti, české politiky, na to, aby se zase vrátila demokracie, která tady už dávno není. Bohužel, já to vidím, teď budu se ptát, ale teď si řeknu z mého hlediska, jak po loňských parlamentních, tak po letošních komunálních a senátních volbách jsem zjistil, že snad český národ probudí jedině snad výbuch z Aurory, nebo já nevím, co bych to řekl, výstřel, protože se vůbec nic nezměnilo. První otázka je, jak to vidíš ty tady u nás v České republice a návazně, protože vím, že jsi byl v poslední době před volbama na Slovensku, tak jestli tam na tom Slovensku je podobná situace se spícím národem, anebo je to tam jiné? Takže nejdřív u nás, jak vidíš tu situaci po těch dvojích volbách? No já to vidím samozřejmě dost pesimisticky, když vezmu ty výsledky, jak byly parlamentní volby, jak jsou senátní, jak jsou komunální volby. Takže bohužel mám pocit, že mnozí lidé si neuvědomují závažnost té situace, ve které jsme, že si neuvědomují ten stav, ke kterému postupně přicházíme poslední hlavně 10 let, nechci být asi tak konkrétní přesně, ale zhruba to vidím tak časově ohraničené. Takže mám pocit, že lidé si pořád myslí, že to někdo za ně někdy vybojuje. Ale pokud si neuvědomí, jak je vážná situace, pokud nezvednou ty zadky z těch gaučů a neřeknou si, pojďme dneska volit, dáme to opravdu někomu jinému, kdo nevládl, kdo nebyl, já nevím, zapleten do různých afér, rozkrádání majetku, pojďme to dát skutečně lidem, kterým záleží na naší zemi, no tak se do té doby samozřejmě nemůže nic změnit. Takže já si myslím, že
mnozí lidé pořád jako propadají jakési naději, že to on někdo vybojuje. Ale on to nikdo nevybojuje, protože to si musí lidé vybojovat sami. Nikdo to za ně neudělá. A bohužel ty výsledky těch parlamentních voleb, no tak ty byly naprosto tragické a kam to vedlo, tak to vidíme dneska. Vidíme, kdo nám vládne, jací lidé nám vládnou, co prosazují, kam nás chtějí zatáhnout, nejradši by nás zatáhli do třetí světové války. Ano. Bohužel ta situace je opravdu tragická a pro mě je nejtragičtější to sledovat, když vidím, jak posíláme peníze cizímu státu, obrovské miliardy korun posíláme někam do světa a na vlastní občany se kašle. Takže to je pro mě naprosto úplně tristní zjištění, ale nemysleme si, ono to třeba na tom Slovensku taky není jinak. Já když jsem viděl, a teď jsme tam byli před těmi komunálními a župními volbami, nebo krajskými, chcete-li, protože samozřejmě oni je měli poprvé letos do jedních voleb, volilo se jak zastupitelstvo krajů, tak zastupitelstvo obcí, oni tam ještě navíc volí napřímo starosty a navíc župany. Takže tam nakonec to dopadlo tak, že ze 7 županů jich 6 zůstalo ve funkci, kteří tam doposud byli, ze 7 primátorů krajských měst, tam jich uspělo taky 6, takže de facto se tam vůbec nic nezměnilo ve vedení jak krajů, tak těch krajských měst. My jsme tam byli podpořit Mariana Kotlebu a jeho stranu, oni získali asi 23 zastupitelů, v různých městech získali jednoho starostu, nepodařilo se jim získat žádného krajského zastupitele, takže určitě to bylo také pro ně zklamání, ale ono to, jak říkám, je důsledek toho, že lidé ani na Slovensku se neuvědomují tu vážnost té situace a volí de facto tu garnituru, která tam je a která se chová podobným způsobem, jako se chová ta naše kolaborantská garnitura. Tomáši, o tobě je známo, že chodíš na demonstrace, že hodně často tam řečníš jako řečník na demonstracích. Jaký je tvůj názor na demonstrace a na názor některých těch svolavatelů demonstrací, že čím víc lidí přijde, tak tím dříve svrhne se, ty lidé svrhnou vládu a nastane nějaký ráj na zemi. Jak to vidíš ty? Situaci. Upřímně, pokud bychom chtěli demonstracemi... Upřímně, samozřejmě, my tady mluvíme upřímně. Pokud bychom chtěli demonstracemi něco změnit, to neudělá jedna demonstrace. Muselo by být v ulicích 100 000 až 1 000 000 lidí opakovaně, museli by blokovat třeba úřad vlády, museli by být před důležitými ministerstvy, aby ministři a odpovědní politici pocítili, že něco není v pořádku. Na vlastní kůži, aby se museli prodírat těmi lidmi. Aby měli opravdu obavy z toho, co přichází, aby viděli, že lidem není jedno, že jsou odíráni, že jsou ožebračováni, že spějí do chudoby. Takže to musí být cílený soustavný tlak. Pokud to je jedna demonstrace, tak samozřejmě je to fajn, že se v ulicích nebo na Václaváku sejde 50-100 000 lidí, je to super, ale je to pořád málo. Je to pořád málo na to, abychom si dovedli představit, že na základě toho nám vláda odstoupí nebo že bude s někým diskutovat, protože když jsme to mohli slyšet, premiér Fiala, jak se vyjadřoval o demonstratech ze 3. září, jako o proruských švábech a já nevím, kolaborantech a podobně, tak samozřejmě takoví lidé s námi, s vlastenci, prostě jednat nebudou. Už z principu, protože oni mají jiné zadání, oni mají jiné noty, no tak přece nebudou prostě jednat s těmi, kteří mají naprosto rozdílné představy. Takže demonstracemi lze něco změnit, ale musí to být soustavný, nepřetržitý tlak. A není tam potřeba taky součinnost s politiky, kteří jediní mohou a tak určitě, tu vládu změnit? Tak, takhle samozřejmě určitě je potřeba, aby v tom byly zainteresovány politické strany opoziční, jak v parlamentu, tak i třeba mimoparlamentní, ale které mají zase další kruh podporovatelů, další kruh aktivistů, jako představa, že tady nastane jakási apolitická vláda, nebo vláda bez... To je, víte co, to je jako pohádka.
To prostě to je, to nikdy nemůže být, protože samozřejmě, kdo říká, že není politikem z těchto těch aktivistů, tak samozřejmě to je možná hezké, ale skutečnost je jiná, protože on, každý by se chtěl de facto tím politikem potom stát. Je to úplně jedno, jestli se to jmenuje politická strana nebo jakýkoliv jiný združení. To je úplně jedno, protože pokud se projevuješ veřejně, pokud vystupuješ na demonstracích, pokud prostě chceš něco prosadit, no tak prosazuješ politickou vizi, politickou ideu nebo názory, to prostě je určitý politický směr. A tvrdím, já nejsem politik, no samozřejmě, jako je to hezké, ale pokud vystupuješ na politicko angažovaných mítincích prostě a prosazuješ nějakou změnu, která chceš, aby přišla, no tak to už samozřejmě s politikou působí. Ale zase přece neberme politiku něco jako úplně špatného v tom smyslu. Teď politika je všechno. Politika, já jsem vždycky říkal, že politika jsou ceny potravin, ano, vidíme to dnes a denně. Politika jsou ceny energie, vidíme to dnes a denně. Politika jsou nájmy, vidíme to dnes a denně. To je přece všechno daně. Politika. To je přece všechno politika. A takže tvrdit, že se nás politika netýká, že ji nechceme, že ji nevnímáme, no tak to je alibistické a to je krátkozraké. Nebylo by teda spravedlivější vůči těm lidem, těm 100 tisícům, kteří tam byli, říct, já nejsem politikem placeným od státu? Ano, samozřejmě, proč ne? Já taky vlastně, mě každý považuje za politika, já jsem politik, protože samozřejmě řídím politickou stranu, teď jsem ve volené funkci, no tak logicky politikem jsem, ale prostě politikem, který není placen ze státního rozpočtu, jsem politikem, který prostě vždycky tu svoji činnost dělal bez nároku na jakoukoliv odměnu a hlavně si ji platil ze svého. To je ta politika, jo, to prostě takže ono, takové to házení, vy všichni politici, jak se s tím kolikrát i setkáváme, bohužel takové to, ty odsudky, vy všichni politici, vy tam ve vládě, mi kolikrát někdo řekne, a já mu říkám, pane, co pak já jsem ve vládě? Víte vůbec, kdo je ve vládě? Máte vůbec přehled, kdo je ve vládě? Oni to ne. Jo, prostě mně připadá, že ty lidi, oni to mají zkratkovitě samozřejmě, ona jim televize něco řekne, médium jim něco řekne, vy politici udělali zase to a to a oni ti do toho politického balíčku zahrnou všechny. Jako i snad poslední uklízečku na ministerstvu, prostě to jako je úplně něco neuvěřitelného, jak lidé nemají přehled a vůbec neví, kolikrát o čem mluví. No, já jsem to viděl několikrát v diskuzích, které mi chodí na telefon a na naše stránky. SPD je tolik ve vládě a nic neudělá. SPD je opoziční strana. Ty jako opoziční politik sám poznáš, co to je. Já teď v Bílině budu moc navrhovat návrhy, ale když si koalice postaví hlavu, tak neprosadím taky nic. I kdyby si se na hlavu stavil. I kdybych tam tancoval prostě na zastupitelstvu, takže prostě to je realita. Proto ti lidé musí volit tak, aby třeba za 4 roky byly ty opoziční strany koaliční ve vládě a proto třeba v Bílině můžou za 4 roky volit tak, aby jsme byli v městské vládě a prosadili skutečně to, co chceme. Takže je to pouze o těch hlasech, je to o voličích, je to o tom, že ti lidé, kdyby nezůstávali doma prostě a nemysleli si, že to samo nějak dopadne, no tak by se mohlo ledacos prosadit k lepšímu. Já jsem byl taky celou řadu 3 volební období v opozici a můžu říct, že z té opozice jsme měli velkou radost, když se nám něco podařilo prosadit té koalici, která odhlasovala všechno. Tady máme 108. A já tvrdím, a to je moje otázka, jestli na tvůj názor, že tady by měli teďka jednat politici ANO a SPD společně s politiky z ODS, protože s těma ostatníma koaličníma stranama nemá cenu, a snažili se ty původní, takový to ty konzervativní ODSáky, aby se vrátili ke svým kořenům a snažili se přemluvit aspoň 9 z nich, aby podpořili svrhnutí tyhle ty vlády. Jestli se to nepodaří těmto politikům, tak se to lidem na ulicích nepodaří, i kdyby tam bylo den co den 100 000 lidí.
Samozřejmě teď je otázka, nakolik to, když to řeknu, to konzervativní křídlo v ODS je dnes silné, nakolik jsou vlastně v pozicích zastánci třeba politiky Václava Klause staršího a dalších, takže určitě by to stálo za pokus. Možná se něco takového děje, nevíme. Nevíme. Já si myslím přece logicky, že i těm konzervativcům v ODS přece nemůže být lhostejné, jakým stylem vede jejich premiér, jejich stranický předseda vládu, jakým způsobem se prezentuje a jakým způsobem vlastně prosazuje všechno na úkor naší země. To jim přece nemůže být lhostejné. Takže já doufám, že pořád ta šance i na něco lepšího je, ale určitě, jak říkám, je potřeba, aby lidé si uvědomili, když mají tu možnost volit, tak aby ten hlas dali správné opozici, ne aby to dali různým převlékačům kabátů a různým kariéristům, kteří samozřejmě okamžitě, jakmile jsou zvoleni, tak na jakékoliv předvolební sliby zapomenou. Přesně tak. Ono s těma ODS, Tomáši, původně totiž ODS za Václava Klause byla plná podnikatelů. To byla podnikatelská lobby. Ano. A těm podnikatelům teďka teče tlustý do tenkejch, nebo jinak řečeno do bod, politikou Petra Fialy. Ano. A tady já vidím tu šanci, to znamená, že těm podnikatelům napojených na ODS teď nastávají také zlé časy. A oni by mohli působit na ty své politiky z toho jádra, aby se tohohle toho naprosto neschopného ukrajinského premiéra zbavili. Tak samozřejmě, protože ono to také souvisí s tím, jak je likvidována střední třída. Tak. Střední třída, prostě lidé, kteří vždycky byli tou hybnou silou společnosti, vytvářeli ekonomiku, tvořili, tak samozřejmě ti lidé jsou dneska značně v defenzivě, nejenom, že se na tom podíleli ty poslední dva a půl roku covidu, to si myslím, že byl jasně vidět, jaký to byl teror z dnešního pohledu, a samozřejmě také ta politika vlády, která je plná ambicí Green Dealu, různých ekofanatismů a ekošílenců a zejména politikou v rámci návaznosti na politiku Bruselu, tak samozřejmě to bude další a další ochuzování těch našich lidí, té střední třídy. Takže já věřím tomu, že pořád třeba i v té ODS-ce zůstali lidé se zdravým rozumem a že se z toho nestala sekta právě prosazující takové ty šílenosti, které vidíme dnes kolem nás. Právě to je jediná šance, aby to dnes mělo. Jdeme na další věc, co říkáš na současně probíhající kampaň už de facto na prezidenta. Co říkáš na to, že paní Alena Vitásková měla prý 64 tisíce hlasů, ale jak nám řekl jeden posluchač, ona to prý na nějakém jiném rádiu řekla dopředu, že dokud nebude mít 100 tisíc, že do toho nepůjde. Já jsem to neslyšel na vlastní uši, takže tomu můžu a nemusím věřit. Ale jak ty vnímáš, že ona v podstatě pohrdavě zahodila hlasy 64 tisíc lidí, kteří nominovali do toho boje na prezidenta, a ona se toho vzdala. I pro mě to je dosti překvapivý tah, abych se přiznal. No, ty jsi to řekl pomalu za mě, protože ono skutečně podle mého názoru je to pohrdání. Pokud se jí teda podařilo, skutečně podařilo, my to nevíme, podařilo získat 64-65 tisíc lidí, kteří podepsali petici, aby kandidovala na prezidentku, no tak měla samozřejmě logicky podat kandidaturu a měla se o tu důvěru těch hlasů ucházet. A poprat se o to. Samozřejmě, protože samozřejmě takhle, pokud by je nezískala, tak řekneme ano, pokusila se o to, ale nezískala. Je to čestné, mně se to nepovedlo před 10 lety, kdy jsem taky nezískal těch 50 tisíc hlasů, nebo voličů, teda podpisů těch lidí, takže a přiznal jsem to férově, prostě nepovedlo se to, nepodařilo, je to realita, je to tak, takže pokud se jí to nepovedlo, tak to měla říct, a pokud se jí to povedlo, a skutečně ty hlasy nebo ty podpisy má pod tu petici, no tak se měla prostě o tu pozici ucházet.
Já si to myslím taky, nebo zatím je něco jiného, co nevíme. To je samozřejmě možné, určitě. Třeba chtěla uvolnit pozici pro jiného kandidáta, jestli pana Babiše, já nevím, samozřejmě, jako to jsou určité domněnky, ale pořád si myslím, že by bylo férovější se v prvním kole o to poprat. A já si myslím, že by i hodně lidí nakonec té vlastenecké scény jí dali důvěru, protože když tam nebyl ani pan Skála, nepodařilo se to panu Blažkovi, nepodařilo se to dalším, kteří avizovali, že ty podpisy mají, tak já si myslím, že by třeba nakonec ten výsledek pro ní, pro osobně jako kandidátku, nebyl špatný. A možná stálo to skutečně za to, to zkusit. Je to její rozhodnutí, říkám, já teda bych postupoval jinak, ale myslím si, že to je škoda vůči právě těm lidem, kteří jí ten podpis pod tu petici dali. A myslím si, že to je právě skutečně takové zahození té důvěry. Tak co se týče pana generála Blažka, tam to bylo celku jasné, protože on se nijak nevyvíjel žádnou snahu, aby získal ty hlasy, tak mně to bylo od samého začátku jasné, že nebude mít šanci. Ale co mě překvapilo, překvapil mě neúspěch Josefa Skály. Protože přece jenom KSČM je strana, která snad je nejsilnější členskou základnou naší republice dosud. Já nevím, jestli kolik má teda členů, já jsem se o to nikdy nezajímal, musím se Pepika zeptat, ale nepřipadá ti to divné, že strana, která má milionové příjmy z pronájmu nesčíslného počtu budov, si nedokázala zaplatit dostatek lidí, který by ty podpisy sbírali? No, Vladimíre, to se musíme taky zeptat, hlavně jestli tam vůbec byla opravdová vůle tak toho pana Skálu delegovat na tu funkci toho prezidenta, na toho prezidentského kandidáta. Takže samozřejmě na jedné straně oni se tedy vedení KSČM se tvářilo, jakože ho podporují, protože oni nebyli schopni vygenerovat jiného kandidáta, takže vlastně, že podporují pana Skálu jako kandidáta KSČM na prezidenta, ale pokud by tomu skutečně tak bylo, tak by se přece chovali úplně jinak. To by přece, jak říkáš, museli mít stánky, museli by mít dobrovolníky, placené peníze na to určitě mají. Maj. Takže by určitě pro ně neměl být cílenou kampaní problém získat těch 50 tisíc i víc požadovaných podpisů. Ale podle mého názoru, a je to názor teda člověku zvenčí samozřejmě, tak já to vidím tak, že tam opravdová vůle, aby byl pan Skála prezidentským kandidátem, nebyla. Já s tebou naprosto souhlasím, já mám naprosto stejný pocit, Tomáši, a doplním to. Já jsem přesvědčený, že po nuceném odchodu Vojtěcha Filipa, protože ten prohrál všechny volby, kterých se zúčastnil a tu stranu zavedl do té nicoty, tak volbou po něm paní Konečné v podstatě tam byla zvolená jenom marioneta tahaná panem Filipem zezadu. A byť paní Konečná vystupovala na těch, těch demonstracích, tak vůbec neprezentovala Josefa Skálu, ale spíš sebe, takže já si spíš myslím, že tam to bylo snahou, aby se Josef Skála tou svou kandidaturou znedůvěryhodnil. No, a já se ho budu ptát, samozřejmě jsem pozvu. Protože samozřejmě pokud by on byl prezidentským kandidátem a získal by třeba nezanedbatelný počet hlasů, tak by to samozřejmě pozici paní Konečné v pozici předsedkyně strany mohlo ohrozit. Protože tady by byl jasný lídr, který by samozřejmě nějakým směrem tu stranu mohl vést a určitě by to i logicky zapůsobilo na tu členskou základnu jejich. Proto já si myslím skutečně, že ta vůle tam nebyla. Prostě nebyla. Nebyla. Protože pokud by byla vůle, muselo by se to projevit naprosto úplně jinak. Dělali by se to jinak. Určitě. Protože já mám informace o tom, že z některých měst, kde je třeba, já nevím, 300-400 členů stále KSČ, takže tam nebyl jeden jediný hlas podepsaný na těch lístech. Takže já si spíš myslím, a to je moje otázka, jestli to není až takhle,
že tam to bylo dělaný antikampaň uvnitř KSČM, to aby je, ten Skála neuspěl. To je docela možný, protože já vím, že nedávno se ještě na Twitteru vyjadřoval pan Dolejš, když mu někdo podsouval, že vlastně pan Skála je prezidentským kandidátem, tak on tam sveřepě to odmítal, že pan Skála přece není prezidentským kandidátem, protože nemá pořád ještě těch 50 tisíc požadovaných podpisů pod petici. Takže tam bylo jasné vymezování dlouholetého funkcionáře, bývalého místopředsedy a poslance pana Dolejše, který jasně prostě dával najevo svou nechuť vůbec jakýmkoliv způsobem brát v potaz to, že by pan Skála tím prezidentským kandidátem za KSČM byl. Takže to hovoří samo za sebe a určitě jsou tam názorové proudy, spíš liberální, které prezentuje právě třeba pan Dolejš, které by nejraději tu stranu vedly asi směrem k sociální demokracii nebo jiným směrem, nevím, ale celkem to je samozřejmě jejich vnitropolitická věc. Já si myslím, že tady je důležitý jeden fakt, když se podíváme na tu plejádu těch prezidentských kandidátů a bohužel já tam nevidím skutečně, třeba mi budeš oponovat, je tam pan Bašta za SPD, samozřejmě toho vnímám jako člověka s čistým štítem, chartistu, který určitě má zkušenosti z diplomacie, ale já bych tam chtěl vidět někoho, když to řeknu, energičtějšího, mladšího, prostě někoho, kdo skutečně půjde do toho takovým tím sveřepým, prostě... Kdo má drive. Přesně tak, jo. Někoho takového na té vlastenecké scéně prostě bych tam chtěl prostě vidět jako kandidáta. Uvidíme vůbec, kdo se nám tedy kdo se vůbec bude moci ucházet. Ano, my se to rozvíme tuším 25. Ano. listopadu, kdy to bude známo, kteří kandidáti vůbec budou připuštěni do toho kolbiště. A samozřejmě pak uvidíme vůbec, kdo se dostane do toho druhého kola. A samozřejmě můžeme si být jisti naprosto tím, že budou tlačeni zejména generál Pavel a pak paní Nerudová. To si myslím, že tady vzniká i určitý model a la Slovensko, paní Čaputová. A myslím si, že možná i paní Nerudová bude atakovat i tu pozici toho, když to řeknu, liberálního nadnárodního křídla na úkor třeba generála Pavla, protože pro mnohé ty liberalisty a neomarxisty a vůbec takové ty progresivce je ten Pavel nepřijatelný tím členstvím, tím minulostí v KSČ, takže on se to sice snaží bagatelizovat, ti jeho zastánci říkají, že on to odčinil tou službou pro demokracii a podobně. Bro, na to. Ale ono, jak vyšlo nedávno v známost, ona to nebyla jenom řadová pozice člena KSČ z mladické nerozvážnosti, to určitě ne. Takže on byl školený ve speciálních školách, prestižních školách. Takže tam si myslím, že to vadí určitě pro tohleto liberální křídlo a proto podle mě bude mít ještě v těch nadcházejících měsících, které nám zbývají do těch voleb, velkou podporu právě ta Nerudová v návaznosti třeba na ten slovenský model a la Čaputová. Já s tebou naprosto souhlasím a ještě bych dodal, aspoň můj dotaz zase na tebe, jasně. Jak to vidíš ty. Já jsem totiž přesvědčen o tom, že oni o tom Pavlovi ti hitmakeři političtí věděli. Oni to věděli, co je to za ptáčka. I že byl trénovaný na špuje naproti tomu. Ale oni ho vystrčili, protože to byla známá osobnost z NATO. Teď na něj začnou kydat hrnůj a ti lidé, tyhle ti liberálové, ti si řeknou, no tak tohohle toho člověka ne, ten je příliš stažený, ale máme tady pěknou ženskou, přesně to, co si říkal o ty Čaputové. Já z toho mám taky strach. Jo, to je přesně ten model, protože vlastně Čaputovou nikdo na Slovensku neznal. No. Ta dělala nějakou právničku na nějaký skládce nebo... A právničku s otazníkem. Pro nějaký neziskový ekologický spolky nebo co to bylo. A najednou se zjevila... Média si ji podchytila, samozřejmě do toho různí poradci z různých spolků. Až Serešovi prachy. Přesně tak. A samozřejmě viděli jsme, co to dokázalo na tom Slovensku udělat. A to samé se může tady prostě v takové kopii
vlastně opakovat i tady, protože, jak říkáš, najednou se začne na toho generála Pavla prostě kydat a začnou se vytahovat další a další věci. To nebyla poslední. To budou další následovat. A mainstream to dělá. A samozřejmě, a najednou tady řeknou, ale tak proč bychom měli podporovat toho generála Pavla? On je sice dobrý, ale bojoval za tu demokracii, ale má ten škraloup a to ta paní Nerudová, to je taková sympatická mladá žena, ta by mohla být přínosem, ta by mohla být oživením a už to pojede. A už to bude mít prostě ty další a další kroky a bude to prostě směřovat k tomu, že se klidně prostě do toho druhého kola na úkor toho generála Pavla může ta Nerudová dostat. Já si tipuju, a to je otázka, jestli jak si tipuješ ty, já tipuju právě do druhého kola Babiše a Nerudovou. Já jsem byl donedávna přesvědčen Babiš Pavel, to jsem vždycky říkal, a v posledních týdnech, jak se o tom právě bavíme, tak si myslím, že nejde ani vyloučit Babiš Nerudová právě. Tak a teďka budeme u toho, aspoň já, nevím jak ty, ale já budu ve velkém, já budu mít takzvanou Sofínu volbu. Já nechci ani Babiše a nechci ani Nerudovou. Ale budu se muset sebrat opět, jako celých 30 let, menší zlo. No, a vždy problém je v tom, že pro nás, pro vlastence, je to vždycky zlo. Ať je menší nebo větší, je to vždycky zlo. A zlo je vždycky zlo. Samozřejmě, já myslím, že budeme se rozhodovat do poslední chvíle. Takže vždycky zvažuješ, máš to na vahách. Já prostě nemůžu, já jsem ještě pln, se přiznám, toho covidového teroru. Já jsem pořád ještě pln, co se tady dělo za Babišovy vlády, kdy se likvidovali živnostníci, kdy jsme my, zdraví lidé, nemohli nikam chodit, kdy jsme byli prostě segregováni, kdy tady byla opravdu neskutečná covidová totalita. A já prostě to mám ještě pořád v sobě. To byl covidový teror. Ano, ale jako, víš co, Vladimíre, když si nemohl cestovat z okresu do okresu, nemohl si navštěvovat za dětma příbuzné babičky, dědečky, prostě kolik lidí zemřelo seniorů právě s teskem, že nemohli vidět svoje blízké. A já prostě to mám pořád v sobě. Já si říkám, no přece, jako to je něco tak strašného, že já na to ještě nedokázal třeba na rozdíl od mnohých spoluobčanů zapomenout, protože lidská paměť je krátká a všimne, lidi už vlastně de facto se dneska chovají, jako by se nikdy nic nedělo, o covidu se nemluví, my sice platíme jako Česká republika každý měsíc několik miliard prostě za vakcíny, které pak zase likvidujeme. Ano, jo, takže za další peníze. Samozřejmě, takže to je dobrý biznis pro tyhle ty farmaceutické koncerny a ty, co jsou na to navázáni, ale já prostě zatím prostě nedokážu vůbec říct, prostě jak bych volil, proč bych volil, jak bych to zdůvodnil, protože skutečně si počkám až na to druhé kolo. A já se přiznám, že Vladimíre, ani nevím ještě podle toho seznamu těch lidí, koho bych volil v prvním kole. Já to zatím ještě opravdu nevím. Tak jistí jsou podle mainstreamu dva kandidáti, kteří byli nominovaní poslanci. To je Babiš, který měl 46 poslaneckých podpisů a Jaroslav Bašta 20. Ano. Po zákonech. Takže ti jsou jistí. Takže uvidíme, asi to dopadne tak, přiznám se, že je to kandidát SPD, tak asi dám hlas panu Baštovi. No já určitě. Protože si myslím, že to je prostě asi nejlogičtější volba, prostě která by měla být pro, když to řeknu, pro vlastence. A co se pak bude dít ve druhém kole, tak to uvidíme. To uvidíme, ale každopádně myslím si, že z toho nikdo z nás nebude mít lehké spaní, protože z těch odpovědných voličů, určitě, kteří budou chtít jít k volbám, tak lehké spaní mít nebudeme. Ne, protože, to je pravda. Protože opravdu je to těžká volba, těžká věc. A prostě rozhodujeme o směřování České republiky. Já vím, že někdo řekne, prezident, ten nemá tolik pravomocí a tu hlavní výkonnou moc má samozřejmě vláda a tak dále. Ano, je to pravda, ale přeci jenom prezident, a viděli jsme to v případě Miloše Zemana, prostě dokáže velmi výrazným způsobem vstupovat do té vládní politiky, dokáže ji ovlivňovat, dokáže se vymezit vůči tomu, co se mu nelíbí a reprezentuje Českou republiku. Navenek ano.
Takže samozřejmě je to důležitá funkce a teď je na nás, abychom opravdu zodpovědně rozhodli, kdo ji bude vykonávat. Já ti ještě řeknu, proč budu volit v prvním kole pana Baštu. Já nebudu volit člověka, který nebyl dosud vůbec v politice. Já nemůžu volit člověka, o němž nevím jeho geopolitické názory. O němž nevím vůbec nic, z čeho vzešel, co je za ním. Tady lidi volejí tak, jako na Slovensku volili podle vizáže, podle ksichtu. To je neskutečná chyba. Podívejte se, Čaputová, co tam udělala zla. Dneska si mi to píšou ty lidi ze Slovenska, že ho volili, já jsem ji volil, já byl vůl. Jo, samozřejmě. Jo. A to je totež u nás. Tady se objevila jména, já nevím, Karel Diviš, bývalý sportovní komentátor třeba České televize. Neznám. Já jsem se podíval schválně, přečetl jsem si jeho vize, co prosazuje. A mně stačilo jenom to, když řekl, že je liberálního zaměření. Ano. A pak už jsem, že je pro manželství pro všechny. Jistě. I pro adopci dětí, pro homosexuály. Stejně jako Nerudová. Takže samozřejmě, když toto si člověk řekne, tak si řekneš, tak přece takového člověka nemůžeš volit. Já jsem prostě duší konzervativec. Někdo řekne, Vanda, si ty už si stará konzerva, možná bude mít pravdu, ale prostě já mám určité názory, mám určité přesvědčení a tak hledám někoho, kdo nejlíp vyhovuje těm názorům a tomu přesvědčení. A samozřejmě to bude i v případě toho prvního kola. Tomáši, co říkáš na to, najednou se objevil, já abych se ti přiznal, tak já jsem ho do té doby neznal. Slyšel jsem o něm na nějakých diskuzích, Pavel Zítko nějaký jakýsi. Já jsem si poslechl na Facebooku nějakého videa a já jsem si říkal, das ist nicht möglich, to není možné. Takovýhle člověk se chce ucházet o funkci prezidenta. A teďka si dočtu, že on během 8 dnů získal 51 tisíc hlasů. Je to vůbec možné, nebo to je jenom takový fake? Já si myslím, že si počkáme na toho 25. listopadu. Já si myslím, že to možné není. Prostě sehnat 51 tisíc podpisů za 8 dní, to je jedině, že by si opisoval telefonní seznam od rána do večera. Je to vůbec fyzicky možné? Tak pokud budeš mít tým spolupracovníků, třeba, já nevím, 10-15 lidí, kteří ti budou psát nějaká jména. 10 hodin denně? Tak samozřejmě to možné je, ale já si prostě tou klasickou cestou podepisování těch petičních archů za 8 dní si prostě nedovedu představit. Navíc, co říkáš tomu, že jsem se dočetl na mainstreamu, na jedném z nejhorších žump, tedy na Seznam zprávách, že vyjádření toho volebního štábu, že 9 z těch kandidátů, kteří tam podali přihlášky, tak nemá splněny všechny podmínky. Ten transparentní účet. Transparentní účet hlavně. Takhle, aspoň ten transparentní účet, a ono je to i v případě třeba voleb do Senátu nebo do Poslanecké sněmovny, tak musíš mít hlavně založený, hlavně v době třeba, kdy tu kandidaturu podáš. Protože ty samozřejmě se můžeš rozhodovat do poslední chvíle, tudíž on ten zákon je v tomto směru podle mého trošičku zavádějící, protože přece ty si nemůžeš zřídit volební nebo transparentní volební účet v době v březnu, když se vyhlásí volby nebo když se vyhlásil termín prezidentských voleb, protože nevíš, jestli budeš kandidovat. To je přece nesmysl. Jo? Ale chápu to a ten zákon, oni podle ty úředníci takto postupují, že v době, kdy podáš tu kandidaturu, tak by si ten účet měl mít zřízen. To prostě je jasná podmínka. Pokud ho oni nemají, tak samozřejmě zákon, který takto říká, porušili. No a teď je na tom úřadu pro dohled nad financováním politických stran a hnutí, jakou pokutu jim potom udělí. A nebo jim taky nemusí tu kandidaturu povolit. No, on jim tu kandidaturu povolí, na to ten úřad jakoby pravomoc nemá, protože samozřejmě oni podali kandidaturu, když bude mít třeba těch 50 tisíc podpisů nebo podpisy senátorů a poslanců, tak tu podmínku splnili. Ale samozřejmě je tam to porušení zákona, které se pak sankcionuje. Yeah. Jo, takže samozřejmě oni kandidaturu budou kandidovat, ale ten úřad jim potom zpětně může dát ty pokuty. Máš pravdu, já jsem tam četl asi od 10 tisíc až po milion. A přesně tak, tam je ta pokuta podle odstupňování podle závažnosti porušení. Tak co se týče Andreje Babiše a Jaroslava Bašty, tam tu kandidaturu nepodávali oni dva, podávali za ní politické strany. Jasně. A ty mají ze zákona po celou dobu své funkčnosti
To znáš jako to předseda strany, mít transparentní účet. Akorát je problém, že pokud ten, ty transparentní účty máš, jako my máme jako politická strana, to je právě taky, když už se o tom bavíme. My máme dva účty stranické, jeden máš transparentní, který musíš mít na dary. A pak máme vlastně netransparentní účet, který je takzvaný provozní, ze kterého platíš různé provozní věci a který je i na členské příspěvky a ten není transparentní. A když kandiduješ jako strana třeba ve volbách do poslanecké sněmovny nebo máš senátního kandidáta, tak musíš řídit ještě další transparentní účet. Jo. Takže ty musíš, v jednu chvíli máš tři účty. Je to naprosto nesmyslné, protože potom ten transparentní účet volební po půl roku po volbách vlastně rušíš. Jo, takže ty ho potom musíš zrušit, protože už ho v dalších volbách nesmíš použít. Jo, prostě to jsou nesmyslné věci. Jo, administrativní úkony, které postrádají logiku, ale bohužel je to tak. Takže správně by skutečně k těm prezidentským volbám měli mít zřízení všichni ty, i když za tu politickou stranu, tak by měli mít ještě ten transparentní účet speciálně na tyto prezidentské. Druhá věc, zeptám se tě, ty jsi kandidoval taky na prezidenta, tak jsi si to určitě zjistil. Co v těch případech, jako se to stalo, když jsi kandidoval ty, myslím, tak za Zlín kandidoval na prezidenta Tomio Okamura, který získal asi 54 tisíce podpisů, ale ten úřad mu asi 18 tisíc podpisů Ministerstvo vnitra. Ano. Mu neuznalo asi 18 tisíc podpisů. A tím pádem nemohl kandidovat. Myslíš si, že se tady objeví nějaké nesrovnalosti s podpisy? Já myslím, že určitě. Já myslím, že samozřejmě každý z těch kandidátů, i když oni deklarovali třeba paní Nerudová, pan Pavel, že mají dostatečnou rezervu kolem 70-80 tisíc, tak předpokládám asi v těchto případech, že tam asi problém nenastane, i když jim vyškrtají třeba některé, tak pořád se na tou 50 tisícovou hranicí budou držet. Samozřejmě otázka u těch méně známých kandidátů, kteří třeba dávají ten počet kolem 52, 53, 55, tak tam samozřejmě ta situace může nastat, o které ty hovoříš, která se stala před 10 lety u Tomia Okamury, kdy skutečně mu vyškrtali ten počet hlasů a nakonec se nemohl ucházet o tu funkci prezidenta. Takže to samozřejmě hrozí v těch případech, kdy ten počet těch hlasů je na hraně. Jo, to skutečně, pokud má někdo 55 tisíc, tak určitě si nemůže být jistý, že by skutečně se pod tu hranici 50 nakonec nedostal po vyškrtání ministerstva vnitra. Pokud to ministerstvo vnitra vyškrtá, tak ta kandidatura končí. Samozřejmě. Jsem moc zvědav, až budou ty debaty s těmi, a jsem hrozně zvědav na toho 25., to znamená za 10 dní. No, to... Tak jsem hrozně zvědav na to, kdo vlastně bude kandidovat. No. Jdeme na další téma před koncem, ještě máme dostatek času, takže ty a 17. listopad. Já jsem dostal pozvání od pana Ladislava Vrábela, abych vystoupil na té demonstranci, protože ta demonstrace má na téma diskriminace a svoboda slova a tak dále u nás a diskriminace alternativy. Rozumím. Já jsem se mu omluvil, protože já na jiném médiu než na vlastním, na Studiu Beta a na našem spolkovém svobodném rádiu nevystupuju. Ale ty vystupuješ. Kde tě uslyšíme 17. listopadu? Ty máš rád demonstrace, jsi skvělý řečník, tak kde tě uslyšíme? Děkuju, tak pokud budete mít chuť a čas, tak můžete přijet do Bratislavy, kde budu 17. listopadu vystupovat od 15 hodin na mítinku, který se koná na Šafarikově náměstí v Bratislavě, kteří svolávají Marian Kotleba a další opoziční strany a spolky. Já tam budu mít tu čest zastupovat Českou republiku, budu tam vystupovat
vystupovat. Se mnou tam bude z České republiky Tomáš Hortel, takže samozřejmě si myslím, že to bude zajímavé a kdo tedy byste to měl blíž třeba z Moravy do té Bratislavy, tak samozřejmě jste vítáni. Určitě to bude fajn atmosféra a určitě dobré, že takto postupujeme společně jako Češi a vlastenci v těchto dobách, protože já jsem vždycky říkal, i když jsem litoval rozdělení Československa jako státu, ve které jsem vyrůstal od dětství, tak si myslím, že paradoxně dneska máme Češi a Slováci hodně k sobě blízko. Já bych řekl, že lepší vztah, než určitě, když jsme byli v jednom státě. Určitě, já to říkám, Vladimíre, to samé a myslím si, že nakonec to bylo ku prospěchu. Ano, myslím si, že opravdu je to fajn, jaké vztahy máme dneska. Takže 17. listopadu budu v Bratislavě. Mnozí se mě ptali, proč nejsem v Praze, proč nevystupuju v Praze, že to je potřeba v Praze na akcích a podobně. A já říkám jednoznačně, v Praze těch akcí je za prvé roztříštěně hrozně moc. Je to od rána, kdy se konají několik akcí různých stran, spolků a hnutí, což si myslím, že je škoda. Podle mě by to bylo úplně jiné, kdyby byla akce třeba jako loni 17. listopadu na Staroměstském náměstí, kde to byla skutečně masivní opoziční akce a vystupovali tam úplně všichni. Úplně všichni představitelé opozičních stran a spolků. Včetně tebe. Přesně tak. Organizovali to lidé z hnutí PES a myslím si, že to bylo opravdu fajn. A určitě to bylo slyšet, bylo to masivní demonstrace. Takže je škoda, že letos se toto neopakuje, ale já se budu i tak snažit reprezentovat Českou republiku dobře právě na tom Slovensku a věřím, že ty problémy jsou stejné jako tam, tady, takže jsme na stejné vlně a věřím, že i ty demonstrace tady se povedou toho 17. listopadu. Pořád říkám, že je potřeba dát najevo nespokojenost vůči tomu zkorumpovanému režimu a věřím, že lidé si jako uvědomí tu odpovědnost, která je před námi a že to tím 17. listopadem neskončí, protože skutečně ty protesty je potřeba plánovat, ale hlavně, jak už jsme se tady o tom bavili, to musí být soustavný tlak. No. To, že se 17. listopadu sejdeme, pak, že se zase rozejdeme a uvidíme se někdy po novém roce třeba, tak to je samozřejmě, to je samozřejmě ono, špatně. 26. Já listopadu. Já vím, na letné, 26. To je 26. listopadu 1989 na letné, bylo, a to bylo odkvý počasí, foukal studený vítr, mrzlo, padal sníh, tak tam bylo 700 tisíc lidí. Ten Jiří Havel mluvil o milionu, nebylo, já si tam byl, já si to pamatuju a mluvil jsem s organizátory. Bylo tam asi 700 tisíc lidí, bylo to ohromný. Samozřejmě to bylo jenom divadlo, protože to už bylo dávno všechno připravené. Tak proto je to 26. Ale zase k tomu, Vladimíre, já řeknu jednu věc. Je to fajn, že ta akce se koná 26. Já jsem se díval, ale zase má to být prezentováno jako setkání odborníků. To znamená, že tam budou vystupovat zástupci jednotlivých těch energetických profesí, odborníci a tak dále. Fajn, ale mě tam chybí prostě ty lidé z té politické scény. No, on původně, pan Havel, psal, že to bude, že si uvědomují, že tam musí být politici. Takže tam to chtěl udělat z politiky, ale pak jsem se dozvěděl a budu to se o tom bavit zítra s panem Ivanem Noveským, to je jeden z těch odborníků, ano. Že oni se odmítli být z politiky na jednom pódiu, aby je nikdo nemohl s jakoukoliv politickou stranou spojovat. A přitom já mám informaci, že tam měli být politici jak z vládní pětikolky, tak z opozičních stran, a ti, kteří chtěli, tam mohli přijít. Ale Vladimíre, to je zase takové to, já mám obavu, že tam bude ten či onen, abych náhodou nebyl zase, no tak buď chci něco změnit, tak na to pódiu jdu, prosazuju svůj názor, řeknu svůj názor a stojím si za ním. A přece nebudu hledět, jestli je tam ten či onen. Prostě to je takové to, já jsem se s tím setkával taky, kdy prostě někteří měli strach, ježiš, on je tam Vandas, to je extremista, ten zase bude něco určitě říkat. To je, jo, prostě já myslím, že kdo mě zná, tak ví, že jsem snad normální člověk, který byl nějakým způsobem ocejchován, pronásledován, konec konců ty s tím máš teď taky zkušenosti, takže přece
když nám o něco jde, tak nebudeme hledět, jestli tam někdo přijde z té či oné politické strany nebo ne. Prostě něco prosazuji, stojím si za tím, tak na to pódium jdu a ty lidi přesvědčuji o tom, co chci změnit a co chci prosadit. Bez ohledu na to, co říkáte. To jsou takové, to jsou takové ty alibistické řeči, jako já tam radši nepůjdu, pak by mě zase spojovali s tím nebo oním, no tak jako, tak buď mám teda koule a jdu na to pódium a prosazuju to, anebo jsem posedá a tak ať sedím doma a píšu si nějaké prostě canci na Facebooku nebo na, do počítače. To prostě jiná možnost není. No já teda, tady bude, myslím, že zítra, dneska je úterý, tak zítra, od 17 do 19 bude mít Zdeněk Jitra pořad s pořadatelem Jiřím Havlem. Ano. Takže já teda věřím, že to tam vysvětlí nějak, jak to bude, já se ho potom zeptám. Mm-hmm. A já od 19 mám právě pořad s energetikem Ivanem Noveským. No a můžu říct jednu věc, já jsem opakovaně tvrdím, že jsou demonstrace velmi nutné, určitě, ale změnu musí provést politici. A to politici, kteří jsou ve sněmovně. Ty jsi říkal mimo parlamentní. Oni můžou tlačit morálně, ale faktickou moc. Ale já jsem to myslel tak, že ti mimo parlamentní můžou podporovat tu parlamentní opozici, aby společně tlačili na tu vládu, která tam dneska je. Ano, ale tady máme většinou praxi, že ta mimo parlamentní opozice parlamentní, aby vystřídala. To je právě to. Já třeba jsem zaregistroval aspoň pozitivní posun v tom smyslu, že třeba SPD kandidovalo v mnoha případech s Trikolorou. Se svobodnými a s dalšími stranami. Konec konců i my jsme byli na společné kandidáce tamhle v Ústí nad Orlicí. Jsme měli jako předsedu místní organizace DSSS, byl na kandidáce SPD v komunálních volbách, což bylo taky určitě dobře, ale už to signalizuje určitý postup společně. Už je to něco jiného, než bylo třeba před 4 lety. Takže třeba i v Bíleně právě taky společně bylo SPD s Trikolorou, takže je to fajn, že takovýmto způsobem k tomu dochází a myslím si, že je potřeba to jedině zintenzivnit. Ano, a spojit co nejvíc těch stran, ne aby si opozice nadávala. Mě vždycky fascinuje to, když se zase dozvím, že někde vznikla nějaká další skupina. Teď je to Národní obnova státu nebo Národní rada, předtím bylo Česko na prvním místě, teď zas někde proběhl jakýsi nějaký první vlastenecký sjezd, prostě od lidí, o kterých si nikdy neslyšel, o kterých nic nevíš, nic za nimi není, žádná minulost samozřejmě, nevíš, co dělali, jak se projevovali, takže to samozřejmě je velice složité se v tom orientovat, ale já říkám, hlavní gro by mělo být v tom, abych se opravdu ty strany, které jsou, ty, když to řeknu, opravdu tradiční, parlamentní, mimoparlamentní, tak aby se spojovaly v tom společném postupu a šly proti té vládě. Tak a já bych poradil na závěr toho, a budu chtít slyšet tvůj názor, aby lidé, kteří se dostanou do těch nově vzniknuvších stran, jak jsi o tom hovořil, aby neposlouchali jenom to, co ti představitelé říkají, ale našli si, co je za nimi, za výsledky určitě. A za životem. No protože jenom za tím člověkem, za kterým je vidět skutečná práce, dlouhodobá práce, tak za tím člověkem má smysl jít. Určitě, já si myslím, že každá minulost, každý máme nějakou minulost. Každý mohl v minulosti udělat nějaké chyby, ale určitě to nesmí být zásadní chyby v tom smyslu, že si minule hlásal před lety úplně něco jiného a dneska najednou si se jako protočil jako panenka a probudil si se a řekl si, a dneska budu teda zase tím vlastencem a pojedu takovou tu vlasteneckou notu, ono je to dneska populární. A taky výnosné. Samozřejmě. Viděli jsme to na panu Vrábelovi. Jo, takže samozřejmě opravdu zjišťujte si ty informace a nevěřte hlavně těm takovým rádoby rychlokvasícím takovým těm mesiášům, kteří vám slíbí, že vás vyvedou z krize a že vám všechno okamžitě zařídí. To jsou prostě nesmysly. Takže já si myslím, že vím, o čem mluvím. Konec konců moje 26-letá minulost na vlastenecké scéně je dostatečně bohatá. Já si myslím, že každý ví, o čem mluvím. No a my, jestli bude čas, protože se podívám
že tady, jestli bude hodně otázek, ano, tak se k tomu nedostaneme, ale pokud bude méně otázek, tak se k tomu, k té naší společné zkušenosti určitě vrátíme. Určitě. A protože jsi mluvil, Tomáši, o tom, že bude v Bratislavě Tomáš Ortel, já o tom vím, že on tady byl, nám to říkal. Ano. Tak my tuto přestávku věnujeme jeho novému albu a to se jmenuje Steč. Takže tam zahrajeme písničky Nový řád, Pravdoláska, Realita, Osudová. Kolik se jich tam vejde, tolik jich zazní. Já myslím, že snad nemá cenu ani odcházet, protože to, ten poslech bude určitě fajn. Takže, vážení přátelé, poslechněte si Tomáše Ortela. Tak máme po přestávce a vy, vážení přátelé, můžete na Tomáše Vandase psát dotazy na SMS-kami na telefon 731 720 756 a můžete i volat. A protože jich tady příliš není, tak já se ptám Tomáše ještě na jednu věc, která mě enormně zajímá. Tomáši, za co ty jsi byl vlastně odsouzen a jak to s tím probíhalo? Protože my jsme na tom totiž úplně stejně, my dva. Já byl odsouzen za výrok na prvomájové demonstraci v roce 2009, kdy jsem řekl, cituji, já si tu větu pamatuji, protože samozřejmě to je kolikrát rarita, naši krásnou zemi zaplavuje imigrantská vlna tsunami, která nám ničí vše, co je nám vzácné a drahé. Takže za to jsem byl odsouzen, dostal jsem 6 měsíců na 20 podmínku. Nejenom já, my jsme byli odsouzeni všichni z tehdejšího vedení dělnické strany a na každého si našli prostě nějakou část věty z nějakého projevu, to prostě na tom napasovali ty paragrafy o nenávisti, vyvolávání nenávisti a podněcování k nenávisti a ke skupině osob a tak dále. No a samozřejmě všichni jsme tehdy dostali u Městského soudu v Brně podmínky a peněžité tresty. A potom, když jsme se odvolali, tak jsme samozřejmě neuspěli s tím, že by to zrušili, ale podmínky nám zůstaly, ale ten krajský soud zrušil ty pokuty finanční, které jsme měli. Takže vlastně ta podmínka nám zůstala a jenom té díky amnestii Václava Klause z ledna 2013, tak vlastně dneska se na nás hledí jako na nikdy netrestané, jako protože to máme všechno výmaz, za, úplně. Takže to bylo vlastně, co se týká toho našeho stíhání a odsouzení, protože skutečně to bylo politicky účelové, ale jak říkáš, ty s tím máš zkušenosti, Marian Kotleba s tím má zkušenosti na Slovensku, tam se ho potřebovali zbavit, ano, takže si vymysleli, že ho odsoudili za předávání charitativních šeků, znemožnili mu kandidovat teď na župana, on nemohl kandidovat, proto kandidoval jeho bratr a samozřejmě vůbec není jisté, zdali se bude moct zúčastnit on parlamentních voleb v roce 2024, protože ona mu sice končí podmínka někdy půl roku před parlamentními volbami na podzim 2023, ale tam je ta podmínka, že on, aby mohl kandidovat, musí mít výmaz a ten provádí soud. No a ten soud nemusí spěchat. On může provést to zahlazení, ten výmaz, někdy třeba v březnu, až bude měsíc po volbách. Takže samozřejmě to je všechno účelové. Máme tady 50. leta jak vyšitá. To samozřejmě, pokud někdo říká, že tady je demokracie, no tak to je výsměch, protože v demokracii, skutečné demokracii, by se přece toto nemohlo stát, aby byl někdo odsuzován za názory, za projevy, za to, že prezentuje svůj názor, jenom protože se nelíbí mainstreamu, že se nelíbí zkorumpovanému režimu. Jak u nás to je o to horší, že my jsme obžalováni a byl nám navržen, teďka je to nově, to u nás nebylo, je to dohoda o vině a trestu. Ano. S tím, že kdybychom na to přistoupili, tak jsme byli odsouzeni bez soudu na 8 měsíců s podmínkou nad 15 měsíců. Ano. A my jsme samozřejmě ani jeden z nás to nepřijali, ale dali jsme odpor, protože abychom byli odsouzeni k podmínce, za nic jsme nic neudělali, ale jsou to politický procesy. Samozřejmě. Jako užitý. Tak. Takže nejseš sám, kdo byl politicky máme stíhaný. Máme to společné. Máme to společné. Jdu na otázky. Zatím SMS-kami. Tak první z nich. Zdravím do studia vás, pane Kapale, i vašeho dnešního hosta. Moc se těšíme na nové informace.
Velice si vážím vašeho nadhledu, jak politického, tak lidského. Dnes jsem se dívala na živé zasedání poslanecké sněmovny a pro vládu je jediný vzkaz. Oliver Cromwell z 24.1651. Rebelka Karla Princová z Havířova. Já jenom pro ty, kteří neznají historii, Oliver Cromwell tam ty hádající se poslance vyhnal ze sálu. Tomáši, co ty na to říkáš? Já myslím, že to by potřebovali určitě taky, protože když tam vidíme to panoptikum, tak to je prostě někdy tragédie. Já jsem se nedávno, nekoukám se na mainstreamovou televizi, jo, to se nedívám. Já se na ní vůbec nedívám, já se dívám jenom, když mám volno, to je jediný den, to je sobota. Ano. Tak jsem se podíval na internet a tam byl nějaký záznam debaty v televizi, nevím s kým, nevím na jakým programu, nevím co to. Ale tam se ptali, ta moderátorka, myslím, že to bylo na České televizi, paní poslankyně, jak ona se jmenuje, ta zubatá Richtrová. Ano. Tak se jí ptali, co říká na to, že, a mě byl zajímat tvůj názor, že tady jsou tak neskutečné ceny energie a přitom ČES vydělal za loňský rok 8x více než roky předtím. A ona odpověděla, no ale za to může Putin. No dobře, moderátorka, ale Putin nám nedělá ceny elektřiny. No, naše vláda zajistila dostatek plynu na zimu. No, já bych to okomentoval Vladimíre slovy legendárním výrokem doktora Schwarzmayera, kdyby blbost nadnášela, tak by ta poslankyně tady lítala jako holubička. No. Protože samozřejmě tohle může číst nebo říct úplně člověk, který prostě říká naprosté hovadiny. No, on se takhle projevil už i pan Bartoš, když se ho Tomio Okamura ptal, na tu půjčku 10 miliard ano. S půlmiliardovým a on vůbec nevěděl a přitom to odhlasoval ve vládě, že jo. Tak, máme tady telefonát, tak dobrý večer. Dobrý večer, to je Petr z Plzně, zdravím vás, pánové. Dobrý večer. Tak já si myslím, že vám má víceméně skutečně pravdu v tom, že jakmile někdo vystupuje veřejně, tak se stává politikem. A taky si myslím, že tato krize, která tady je, není krize energetická, protože energie je mraky, ale je politická, protože politické rozhodnutí zabránily tu energii čerpat. Máte naprosto... Tak já myslím, že to, co říkáte, tak zní velice logicky a s tím nelze než souhlasit, takže v tom se určitě shodneme. Takže to řešení bude muset logicky být politické, ano. Nikoli technicky odborné. Ano, souhlasím. Tak tam se jedná o to, že ti odborníci, na rozdíl od politiků, vědí, jak s těmi informacemi v podstatě, jak na to. Jo? Jak to udělat, aby se tohleto nedělalo. Ti politici to můžou udělat z politického hlediska, ale ti odborníci vědí ty technikálie. Já myslím, že je potřeba to sloučit, protože ty odborníci dají odborné stanovisko. A politici prosadí. A samozřejmě ruku v ruce, pokud máme zájem na to, aby ty energie byly levné pro občany, aby byly dostupné, aby jich bylo dostatek, no tak na tom se musí podílet ti odborníci, kteří na to mají zájem a ti politici, kteří to chtějí prosazovat. Ruku v ruce. Jinou cestou to určitě nepůjde. No určitě ne, ale jako to primárně je politické řešení, takže no určitě... bychom potřebovali... Samozřejmě. Bychom potřebovali odborníka na politiku, že jo? To si budeme povídat. Právě proto já se o tom budu ptát zítra pana Noveského, protože mě překvapilo, že tam pan Havel toho 26. chtěl pozvat odborníky a politiky ze všech stran. Ano. A že prý oni řekli, že tam nebudou. Já se na to budu ptát pana Noveského, nebudu hodnotit, protože to nevím, až to budu slyšet, tak to budu hodnotit. Jestli to tak je, tak ať to zdůvodní proč. Ano, ano. No, ale já jsem jako, když sleduju tu politickou scénu, tak v současné době bohužel trpíme silnou personální nouzí. Jo.
Ale tak víte co, já myslím, že jako našli by se samozřejmě lidé, kteří jsou poctiví, kteří to skutečně myslí dobře. Problém je v tom, že buď jsou očerňováni v médiích, takže mají ten cej, kterého se nemohou jen tak zbavit, anebo samozřejmě nejsou zase veřejnosti až tak známí. Takže to je takový, já bych řekl, asi takový problém, ale určitě bych neházel jakoby flintu do žita v tom, že bychom neměli lidi, kteří by se nemohli stát skutečně vlasteneckými politiky, kterým záleží na osudu naší země. To, že nejsou vidět, to je druhá věc, třeba tolik, ale zase víte co, když vidíte dneska, kdo může zastávat funkci ministrině, paní Langšádlová třeba, ano, která vůbec není vidět, to je neviditelná ministrině nebo další a další, tak to si myslím, že lze hravě nahradit lidmi, kteří jsou na vlastenecké scéně. Zeptám se tě, Tomáši, víš, jak se jmenuje minister kultury? Já nevím. Ministr kultury, já myslím, že teď snad čekáme na jmenování, ne? Ministra kultury. Pro místní rozvoj, ta paní. Jo. Ta paní. Já myslím, že to jsou lidé, kteří jsou absolutně neviditelní. No právě, ta paní, co odešla z té zdravotní ústavu, to bylo přesně, pro místní rozvoj. Přesně tady vidíš v tom smyslu, že prostě ti lidé de facto jsou někde zakukleni, no, jako v těch kancelářích a vykuklí se až potom po volbách nebo až je lidé vyženou. Já bych řekl, že nejvíc je vidět a funguje spíš jako premiérka paní Pekary. No samozřejmě. Ta je ano, furt vidět, ano, i když jim, ano. V podstatě jí to nepřísluší, ano. Protože je předsedou sněmovny. Přesně tak. Tak jo, díky. Děkujeme a hezký večer. Naschle. Ale pán měl pravdu. Je to politický problém. Určitě, určitě. Tak, dobrý večer. Chtěl bych se zeptat, jestli se, pane Vanda, si budete 17.11. účastnit některé z demonstrací v Praze. Pokud již bylo zodpovězeno, tak tento dotaz přeskočte. Dále se chci zeptat, jestli předvolební výpomoc DSSS Slovákům měla viditelný výsledek. Díky za odpověď, Marek od Pardubic. Tak první otázku tu přeskakujeme, to jsme říkali, že budu na Slovensku, takže v Praze určitě nebudu. A jinak si myslím, že naši lidé tam rozdávali propagační materiály, myslím si, že za ty 2-3 dny, co jsme tam byli, tak jsme prostě pomohli v té poslední fázi kampaně, jak jsme mohli, a jestli nakolik se to projevilo v počtu zisku hlasů nebo neprojevilo, to asi nemůžeme hodnotit. Já si myslím, že je důležité dát najevo, že s nimi jsme na jedné lodi, oni pomáhají nám, když jsou volby tady, v těch komunálních volbách taky nám pomohli, přijelo vozidlo se zvučící aparaturou, pomáhali nám, takže my na oplátku zase jsme se zúčastnili té předvolební kampaně tam a já myslím, že to je důležité prostě takto společně spolupracovat, takže určitě to je ten lidský přínos, protože jak já říkám, tady v těch případech je vidět, že politika prostě není jenom bezcitná, bez osobního kontaktu, ale že politika dokáže vygenerovat i přátelství a to si myslím, že důležité. No a podle toho, jak dopadly výsledky voleb? Tak získali 23 zastupitelů a jednou starostu. No tak nakolik jsme se podíleli na zisku těch mandátů, nevíme, ale určitě aspoň prostě nějaký počet získali. Každopádně v posledních dvou letech, když se na nás řítí takové neštěstí, schudnutí, tak se voliči jak na Slovensku, tak České republice příliš nevyznamenali. To určitě ne. Tedy. Další dotaz. Dobrý večer, pane Kapale, zdravím vás i vašeho hosta, pana Vandase. Jsem posluchačka vašeho rádia. Musím se ale ohradit na téma sběru podpisů pro pana magistra Pavla Zítka. Já o tom nevím, že by byl pan Zítko magister, no to nevadí. Tento sběr na podporu kandidatury je vzednutí obyvatel této země v zoufalé situaci. Jen z malého města a okolí Jablonec nad Nisou bylo sebráno více než 1500 podpisů a tyto podpisy se sebraly ze všech koutů naší republiky. Vaším výrokem, že není možné je sebrat za tak krátkou dobu, poškodzujete pana magistra Pavla Zítka a všechny ty, kteří jsme ho podpořili. Jsme jeho posluchači na Facebooku, kde má vlastní facebookový profil. Pavel Zítko, prezident. Má několik tisíc sledujících, kde vysílá pravidelně i 3x denně, téměř 3 roky. Romana Roubičková. Tak. Ale tak já myslím, že my jsme určitě nikoho nepoškodili, my jsme řekli svůj názor.
a prostě ten názor se může někomu líbit nebo nemusí, prostě je to názor. Já jsem vyřkl názor, že podle mého názoru to není možné za tak krátkou dobu sesbírat. Vyčkejme tedy do 25. listopadu, jak se k tomu vyjádří ministerstvo vnitra, nakolik tedy bylo skutečně podpisů správných, nakolik nebylo. Pokud se mu to povedlo a měl přes 50 tisíc podpisů, tak jsme se prostě zmýlili a v tom případě nemáme pravdu, ale určitě nikoho nepoškozujeme. Já myslím, že každý si může najít svého posluchače, pokud někoho posloucháte, poslouchejte, je to fajn. Prostě nikomu nebereme vaše přesvědčení, vaše názory, ale určitě to není o tom, že bychom někoho poškozovali tím, že řekneme svůj názor. Tak tady se podepsala paní pro paní Romanu Roubíčkovou. Paní Romana Roubíčková, Pavel Zítko nemá mou důvěru. Já jsem si poslechl, já ho neznal, protože takovýchto lidí, kteří si udělají nějaký profil, tak takových může být 85 do týdne. Poslechl jsem si ho, až teprve, když jsem se dověděl, že taky sbírá ty podpisy, a můžu vám říct, že mě začala obcházet hrůza a děs, že by takovýto člověk s takovouto v podstatě verbální inteligencí a verbálním projevem mohl, i když je to nesmysl, tak mohl reprezentovat Českou republiku na své světě. To za prvé, za druhý jsem se nikde od něho nedozvěděl. Píšete, že je magistr, nevím čeho je magistr, a nikde se to neprojevilo. Navíc jsem se dozvěděl, že má nějaké exekuce, že má nějaké dluhy. Jestli je to pravda nebo není pravda, nevím, a je mi to jedno. Ale můžu vám říct to, co mi jedno není. Tento člověk v prvním kole, pokud se vůbec do toho prvního kola dostane, a o čemž já pochybuju stejně jako pan Vandas, tak pokud se tam dostane, tak bude přesně ten, který bude tříštit hlasy pro vlasteneckého kandidáta. A možná, že i díky jeho hlasům se tam ten kandidát nemusí dostat do druhého kola. Přesně takto to udělal pan Volný, přesně takto to udělal pan Šlachta a další tyhle ty v podstatě nevolitelné strany, které neměly šanci se dostat do sněmovny. A dopadným výsledkem je 1 170 000 hlasů propadlých, z kterých nejvíc čerpala pětidemolice, a máme tady vládu, kterou jsme nechtěli. Takže toto všechno reprezentuje pan Pavel Zítko. To je fakt. Já ho osobně neznám a říkám, mým prezidentem a kandidátem určitě nebude. Máme telefon. Dobrý večer. Dobrý večer, tady Olga Králová, Dobronín. Zdravím. Zdravím vás, pane Kapale i pana Vandase. Dobrý večer. A k tomu Zítkovi... Halo? Ano, slyšíme se. Můžu? Ano. A k tomu Zítkovi bych chtěla říct, že oni píšou na Facebooku, že on nechce být prezidentem. On si chce jenom dostat do těch debat, do televize, aby tam prý mohl říct, jak to tady vypadá veřejně a tohle. Tak já píšu, to snad všichni víme, ne? Jak no to jistě. Tady no úplně, oni jsou, ty lidi jsou fakt, já už nevím opravdu, jak bych je nazvala. Jo, nevím. To je katastrofa. Katastrofa tímhle národem. Ano, je. No, tak je. Jenom tak. Děkujeme. Děkujeme za názor a hezký večer. Ale je to, paní Olgo, je to tak, protože aby někdo sebral hlasy, které jsou potřebné pro opravdového kandidáta, který má zkušenosti s diplomací a já nevím, s funkcí, jenom proto, aby byl slyšet v televizi, no tak je to trošičku uhozený tedy kandidatura. No, trošičku víc bych řekla. No, trošičku hodně. Tak. No, a ti lidé, kteří toto podporují, tak podporují to, aby tady byla nejenom tato protilidová vláda, ale aby se tam dostal i protilidový a protičeský prezident. Všem těmto lidem bych takto poděkoval za to, že se přičiňují i za špatného prezidenta. Přesně tak. Tak jo, díky, paní Olgo. Děkujeme. Taky, zdravím, naschledanou. Tomáši, prosím tě,
Je tohle vůbec možné, aby tohle to takhle... Tak v české kotlině je možné vše, Vladimíre. Já myslím, že za ta léta už jsi si leda co zvyknul, leda co jsme zažili, leda co zvíme. Takže já se přiznám, že mě to ani už nepřekvapuje. Já skutečně kolikrát jenom si říkám, taky kroutím hlavu a říkám si, pane bože, ale jako, že by mě to až tak zaskočilo, už dneska ne. Tady vidíš prostě, jak lidé někteří uvažují a bohužel, ale počkejme do toho 25. listopadu, já myslím, že tam se vyjasní úplně. Tam se vyjasní všechno, pak se o tom budeme moc popovídat. Jdeme na další otázku. Dobrý večer, pánové, myslíte si, kdyby se demonstracema i třeba milionu lidí nepodařilo vládu svrhnout ani přesvědčit, ty zmiňované poslance ODS mohlo by dojít i k násilnostem, nebo nedej bože k občanské válce? Je to hrůza a až k neuvěření, jak je tahle fialová parta banderovců vlastizrádná a zaprodaná. Díky váš věrný posluchač Jiří Šmahel, Cheb, Podradí. Tak. Já věřím a chci věřit, že pořád máme dostatek rozumu, dostatek přehledu v tom smyslu, abychom tady společnost zachovali takovou bez jakýchkoliv občanských válek, bez krveprolití. Prostě je logické, že pokud bude v ulicích milion a více lidí, tak samozřejmě to je tlak a je to signál. Je to signál, který tedy nebude vysílat tentokrát Petr Fiala, ale budou ho vysílat občané právě Petru Fialovi. A já věřím, že premiér by si pak z toho měl vzít jakési ponaučení a měl by vidět, že něco je špatně. Takže já chci věřit, že po takovém nátlaku by určitě docházelo k různým politickým jednáním právě v tom smyslu, že někteří lidé by třeba z některých stran pochopili, že je to konečná a že než aby se zhroutil celý systém, tak radši budou chtít samozřejmě změnu vlády a nastavení jiných pravidel otočení kormidla úplně jinam. Takže já pořád věřím, že zůstane zdravý rozum a že se nám povede normálními prostředky, demonstracemi, tlačením na vládu, vyjednání s opozičními z politiky dosáhnout toho, že vláda odstoupí. Co se týče těch násilností, prosím pěkně, na to tahle vláda čeká. Samozřejmě. Pan Rakušan se to, jestli se modlí, tak se modlí, aby ty násilnosti vznikly. Už před demonstrací 28. října u Jaroměře, tam bylo přesně jméno, jak se, tak tam bylo trénováno 900 těch těžko ozbrojenců policejních na rozhánění davu a na brutálním způsobem. Takže já se stejně jako Tomáš Vandas si přeju a věřím, že k těm násilnostem nedojde, protože oni na to čekají. Oni čekají na to, aby mohli znovu zavést to stané právo, výjimečný stav. Mají to v pandemickém zákoně a oni by to teďka udělali z bezpečnostního hlediska. A tím by zamezili veškerým demonstracím, tím by zamezili veškerým revoltám. Já jsem přesvědčený o tom, jak říkal Tomáš, velké neroztříštěné demonstrace, vykašlat se na nějaké rozmíšky a jít před ty úřady a tam demonstrovat, aby oni dostali trochu strach a museli začít s tou opozicí jednat. I když jsme se o tom bavili třeba, co bylo před rokem 89 a víme, že už bylo ledacos naplánováno a že ty noty byly samozřejmě dopředu dány, tak myslím si, že ani nikdo z těch strůjců nepočítal, že to půjde takhle rychle. A ten režim se zhroutil jako domeček z karet. Byť se zdál navenek neporazitelný, silný na pevných základech, tak stačilo de facto málo, aby se zhroutil. A to se může stát i teď. Jako my si myslíme, že ten režim je neporazitelný, že má mocenské struktury, že má aparát, policejní, armádu, prostě všechno, ale já myslím, že ten občanský odpor, ta revolta, ten tlak v ulicích může ledaco změnit, ale jde o to také se nebát a mít to odhodlání. Může to změnit,
opravdu ty politici můžou začít pochybovat o sobě, i když já osobně... A mít ty obavy, mít strach, prostě co s nimi bude. No, samozřejmě oni si to nepřipouští teď třeba v danou chvíli. Oni z toho mají srandu. Jo. No, ale jinak, co se týče 89. roku, tak tam to, ty lidi a to bylo jenom divadlo, to bylo domluvené, bylo to připravené dlouho. Tomáši, vem si jenom, tak že Václav by Havel byl samozřejmě... 6 měsíců padly všechny socialistické režimy samozřejmě, v celé východní Evropě. Václav Havel byl na to připravován. Leta. Samozřejmě, leta. To víme. To, jako to bylo velice rychlé, ale samozřejmě i ve spolupráci s prověřenými nomenklaturními kádry, jako byl Marián Čalfa, to prostě to bylo naprosto jasné. Ale všichni ti, kteří se potom dostali do vlády, tak byli... Jediný obětní beránek byl Štěpán. A který mluvil pravdu. Který jim to tenkrát říkal. Ano. A ten byl potom odsouzen jako jediný. No tak. A z 50. let byla odsouzená a poslána do vězení 87-letá Marie Polodnová, která v době procesu s Miladou Horákovou jako 23-letá studentka práv seděla a zapisovala. Ano, zapisovatelka. Zapisovatelka a ta potom byla zavřená. No asi, ale po nějakých, já nevím, 25 letech tuším, že to bylo od roku 89. No jistě, to bylo až po nějaký bylo nějakých 20 let, tuším. Naspět. Takže to je úplně to. No a co se týče těm demonstracím, tady píše Honza z Horní Dolní. Těm demonstracím, alespoň někdo z vedení DSS, by měl v takto důležitý den zůstat v České republice a podpořit demonstraci v Praze. Pro členy a příznivci DSS bude toto vaše rozhodnutí zklamání. Zdraví Martin ze Severozápadu. Určitě samozřejmě v Praze budou další funkcionáři dělnické strany, kteří se budou zúčastnit akcí, samozřejmě, protože všichni nezmizíme na Slovensko, to určitě ne. Takže určitě podporujeme akce, které se konají v Praze. Zveřejnili jsme už akci, která se koná, tuším, od 12 hodin na Letné, takové setkání, pak by to mělo přerůst v následný ten pochod na tu Českou televizi. Takže samozřejmě podporujeme ty akci logicky, jako to je přece jasné. Takže já myslím, že je tady i prostor pro jiné funkcionáře jako strany a že to není jenom o tom, že Vanda všechno zachrání a Vanda se naklonuje a bude na všech akcích, to prostě takhle nejde. Takže určitě, jenom abych vyvrátil vaše obavy, podporujeme ty akce logicky, protože jsou namířené proti současné skorumpované vládě. Naprosto jasně. Tak a protože nám tady došly otázky, tak si budeme povídat o té situaci. Tomáši, zajímal by mě tvůj názor na jednu velmi docela důležitou věc. A on o tom hovoří pan Jandejsek, Zdeněk Jandejsek. Mm-hmm. A to si málo kdo uvědomuje. Všichni, kdo chodíme nakupovat, tak si zjišťujeme, jak týden od týdne se zvedají neskutečně ceny potravin. No. Tady je záměr Evropské komise totálně zničit zemědělství především ve východní a střední a východní Evropě. Měl by si nějaký způsob toho, jak by se tomu mohlo zabránit, aby jsme tady nebyli totálně zničeni zemědělství? Víš co, tady je problém v tom, že všechno, zemědělství, strategické suroviny, voda, energie, všechno to souvisí s tím, kdo nám v posledních 30 let vládl. A pokud jsme členy Evropské unie a pokud plníme nařízení a direktivy z Bruselu, no tak nemůžeme čekat, že se nám podaří něco vymoci pro nás jako pro Českou republiku. To musí souviset se vším a prostě to musí souviset s tím, že změníme směr naší země a že se vymaníme z područí Bruselu. Tak máme tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, tady Václav Marianky. Já zdravím vás, pane Kapel, i vašeho hosta. Děkuji. A chci jenom říct, na tohle téma se hodně bavíme teďka mezi lidmi a tak dále. Znám spoustu různých lidí, kteří pracují nebo kteří vlastně jsou členy ODS. Měl jsem tu čest mluvit s jedním docela z plzeňského ODS, docela vysoko postaveným pánem,
Který se jenom smál, když jsem mu to říkal, že jednou na ně zatlačíme a budou muset to dejít. A on se jenom smál a povídal, jen si tlačte. Kdyby vás vylezlo na ulici 5 milionů, je nám to úplně jedno. Jen si prej zademonstrujte, ono to prej stejně bude vám houby platný. Jo. No, já jsem se potom zasmál taky a říkal jsem si, no to snad není možný, jak oni jsou si jistí, že se jim nic nestane. Víte co, oni jsou si tak jistí, že až to není možné, až to není hezký. A dokonce jsem slyšel z jednoho pořadu na YouTube, že pan Fiala snad navštěvuje, nebo někdo to říkal v nějakém pořadu, pan Fiala musí navštěvovat a ještě nějaký vládní potentáti, že musí navštěvovat pravidelně vlastně každý týden americkou ambasádu, kde dostávají nějaké instrukce o tom, co mají hlásit, jak se mají chovat a tak dále, co mají povídat, jo. Takže když jsme se tak na to koukali a říkal jsem si, když oni jsou tady nějaký americký poradci, jakože asi jsou, a teď jsem před chvílí poslouchal, jak vlastně nějaký kandiduje a je tam jenom proto, aby vyjádřil nějaké svoje hlasy do etéru, nějaké svoje názory. Je to velká blbost, jak to říkal pan Kapal, samozřejmě je to čištění hlasů. A já si myslím, že jak to říkal ten pán v té Plzni, ten z toho ODS, no to jsem nechápal, jestli to takhle opravdu je a on to takhle říká. Tak já se potom nedivím, že ty lidi potom říkají kolem mě, na co budu chodit k volbám. Je mi to k ničemu. Protože oni si to stejně udělají, jak chtějí. Jo. Já bych chtěl slyšet váš názor, jak to je, jestli ten tlak vlastně na tu vládu, jestli ten tlak není dost malej. Když se sejde na demonstraci milion lidí a začnou... Ano? Ten tlak je určitě malej, o tom jsme se tady bavili několikrát, protože samozřejmě, když se sejde na jednom místě 100 000 lidí, tak je to fajn, ale pořád to není taková síla, která by znemožňovala třeba blokovat Strakovku, která by umožnila blokovat další a další ministerstva dlouhodoběji, to třeba několik dní. A pokud tato síla nebude v ulicích, tak samozřejmě, že oni z toho budou mít podobnou srandu, jako má ten politik ODS, kterého zmiňujete. On sice říká, že kdyby nás bylo v ulicích 5 milionů, takže jim to je jedno, ono by jim to jedno nebylo, protože skutečně to už je taková masa lidí, že to by dostali ti všichni odpovědní honem rychle strach a honem rychle by jim lepilo a věděli by, že mají něco udělat, aby se zachránili, protože samozřejmě to už potom přestává být sranda. Víte, to už přestává být sranda, ale oni jsou tak sebejistí proto, že mají pod palcem ozbrojené složky. Armádu a policii. Ale policajti mají svý předpisy, i ty, co mlátějí ty lidi, že dokud tam není 200 tisíc, 250 tisíc lidí, tak jsou schopni tu demonstraci rozehnat. Kdyby tam přišlo 500 000 lidí, tak mají ve svých vlastních předpisech, aby to nedělali, protože ten 500 000 lidí by je mohl rozdupat na cucky. A tohle to oni nebudou přece říkat běžnému člověku. Jistě. Takže kdyby tam před těma úřadama bylo tolik lidí, že by to ti policajti nezvládli, protože lidí je víc než policajtů, tak ti policajti by nezakročovali. Protože kdyby zakročili brutálně, tak by se ti lidi mohli naštvat. A to takže ono to smysl má a oni teďka vědí, máme policajty, máme při nejhorším. Víte, já jsem přesvědčený o jedné věci. Kdyby přišlo k násilnostem, nedej bože, já si to nepřeju, tak ti policajti, o kterých někteří aktivisté hovoří, že jdou s námi, tak by se zachovali stejně jako policajti za první republiky v Mostě. Tam byl totiž velitel těch policajtů, který se kamarádil, chodil na pivo s těma dělníkama tam, s těma chlapíkama. A když dostal od hejtma rozkaz střílet do těch lidí, tak tam bylo 21 mrtvých a mezi toho asi 11. To by dopadlo stejně. Proto jsou tak sebejistí. Jenom jsem chtěl říct, jak se vysmívají vlastně tyhle strany, jak se lidem vysmívají, jak v nich vyvolávají vlastně tu nejistotu a ten strach.
A za druhý, aby tomu lidi nevěřili, jo, proto to říkám, aby tomu lidi nevěřili. Oni sice říkají, na co půl k volbám, ale já se snažím vysvětlovat tím lidem, že to není pravda, že prostě ty volby jsou důležitý. Určitě. A musí tam mít každý, pokud chce nějakou změnu. A pokud nechce nikdo žádnou změnu, tak ať drží hubu, že to tak musím lidově říct, ale sedí doma teda. Tak ještě tak řeknu k těm volbám. Ještě jednu důležitou věc k volbám, prosím vás. Pokud by byl jako v Brazílii ty hlasy na váškách, tak se dají lehce zmanipulovat ve prospěch toho, koho chceme dosadit. Pokud ale je tam rozdíl veliký, třeba u prezidentských voleb, u prezidenta Zemana v posledních volbách, tam byl rozdíl asi 380 tisíc hlasů. A těch 380 tisíc hlasů už je takový počet, že se to nedá až tak zmanipulovat, pokud by nešli tou cestou amerických prezidentských voleb, kde to 100% otočili. Ano. Takže má cenu chodit k volbám. Určitě. Ale má cenu já to říkám taky. Volit správně. Já to říkám taky těm lidem, aby prostě tyhle ty kreci prostě těchto těch lidí neposlouchali. A ještě jsem si chtěl ještě jedna věc, co nás znepokojuje, nás jako naší skupinu, co se o tom takhle bavíme. Znepokojuje nás ten postoj vlastně těch vlasteneckých stran, nebo jestli se to tak dá říct, jako je Okamura, jako je PRO, jako je ta národní prostě ta skupina. Proč nepodpoří? Proč si hrajou každý na svém písečku? Proč nepodpoří toho Okamuru, který vlastně tam dělá obří práci v té sněmovně, který vlastně se staví, dělá všechno možné, aby se ta vláda odvolávat, nebo snaží se, aby se ta vláda byla odvolaná. A oni si pořád hrajou na svém písečku, prostě nepodpoří ho v žádném případě. To nám nejde do hlavy. Proč to Okamuru nepodpoří? Přece jsou to tři strany nebo tři skupiny, které vlastně jdou za stejným cílem. Chceme odvolat vlastně. A pak teprve se bude rozhodovat o tom, co se bude v té společnosti dít. Pak můžou přijít na řadu odborníci a rozhodovat, co se bude dít, aby se to zlepšilo. Ale proč si každý teďka hraje na svým písečku a toho Okamuru nikdo nepodpoří v té sněmovně? To nám nejde do hlavy. Děkuji za odpověď a přeju dobrý večer. Nasledanou. Děkujeme, hezký večer. Tak Tomáši? Já si myslím, o tom jsme se taky bavili, že samozřejmě je důležité, aby ty strany spolupracovaly, zvlášť v těch zásadních otázkách, které teď jsou před námi, a to jsou prezidentské volby. Prostě je to společný postup proti bruselské totalitě, proti tomu, kam se řítíme, proti Green Dealu, proti těm šílenostem, ekofanatikům, neomarxistům, proti těm snahám omezit vlastnictví čehokoliv, omezit vlastnictví aut, bytů, domů. Prostě v těchto zásadních otázkách by určitě opozice měla spolupracovat. Jednoznačně. Já jenom řeknu našemu další telefon, že SPD se snažilo spojit před posledními senátními a komunálními volbami se všemi stranami, které se říkaly vlastenecké a které nebyly v podstatě marginální, že by měly 10 členů. A proto se spojili s těmi s Trikolorou, se Svobodnými, se SPO částečně někde a dalšími menšími stranami. Oslovili i PRO. A chtěli se dohodnout, podobně jako s Trikolorou, ale PRO to odmítlo. Takže to nebylo SPD, to se chtělo spojovat. Odmítlo to PRO s odůvodněním, že už mají své kandidáty do Senátu a do měst postavené a že to nebudou měnit, i když to bylo dostatečně brzo. A dopadlo to tak, že se skutečně kandidát, velmi dobrý kandidát PRO a kandidát SPD v jednom obvodu vytřískali mezi sebou a dostal se tam ten sluníčkář, teda ten pětikolkař. No. Takže takhle to je. Tak teď je mu další telefon. Dobrý večer. Marek od Pardubic, dobrý večer. Můžete mluvit. Zdravím vás, pane Gapale, i pana předsedu Vandase. Chtěl jsem se zeptat, jestli by vám nevadilo, kdybych odcitoval jeden krátký rozhovor, který byl kdysi zveřejněn v USA a týká se našeho slavného Kabatového převratu. A pak byste se k tomu třeba vyjádřili. Já se obávám, že to není čas. Časově to asi nezvládneme. Protože už je před devátou. Aha, to je škoda. Tak třeba někdy příště. Určitě. Dejte to na pondělí, tam je víc prostoru. Dobře, naschle. Děkujeme, mějte se, naschle.
Tak, dobrý večer. K demonstracím žádné klidné s tím nehnou. Těm demonstracím. Je potřeba miliona obklíčit úřad vlády a pustit ven jen za nemisi. Ta svinská banda musí mít strach, že může skončit jako onehny v Rumunsku. Z poklidných protestů si dělají srandu. Musí být skutečná revoluce, už žádný samet. Už musí nastat konec tolerance. Oni námi opovrhují a budou dál, když neucítí, že legrace fakt končí, píše Jirka Pardubic. Tak já myslím, že o tom jsme se bavili. A celou tu dobu. Ano, celou tu dobu. Jako nikdo nechce samozřejmě, demonstrace musíme vést určitému cíli, musí mít jednoznačně samozřejmě ten cíl, kterým je demise vlády. Přesně tak, a pokud by ta vláda musela se tam opravdu probíjet tím davem, za pomoci policie samozřejmě, tak oni by ten strach dostali. Přesně tak. A další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, tady je Jana z Nejtku. Zdravím vašeho pana hosta a vás, večer. Pane Kapale. A mám takovou, jako vznáším dotaz. Přece když se nepodaří odstranit Fialu, tak Fiala vzorně plní veškeré kroky, které nahrávají vlastně globální vládě. A pokud se zrealizuje globální vláda, tak všichni ty velký soudruzi z ODS, co mají teď majetky, tak je za chvíli mít nebudou. A jestli si myslí, že se někde ukryjou na světě, ono nebude kam se ukrýt. Takže ty pánové, ty politici, ty různí podnikatele, musím říct, že jsou to pěkní blbečkové. Blbečkové, protože si prominutím kálí do vlastního krku. Jo, takže budu poslouchat. Děkujeme za názor. Ano, děkujeme. Hezký večer. Stranou. Tak, Tomáši. Já myslím, že logicky ten, kdo z ODSky dneska podporuje liberální vládu a samozřejmě je nějakým podnikatelem a logicky v něčem podniká, tvoří nějaký zisk, to tak naprosto jasně, že si kálí do vlastního hnízda, protože opravdu může o všechno přijít. Ty tendence ve světě jsou naprosto jasné. Vidíme to všude. Vidíme všude ty neomarxistické tendence, kdy cílem je vlastně totální ztráta svobody člověka, omezit ho v jeho právech, omezit ho v právech na vlastnictví čehokoliv, všechno, aby bylo sdílené, aby byly sdílené byty, auta, domy, lednice, abyste měli sdílenou pro jídlo, já nevím co všechno, aby lidé žili v jakýchsi komunitách a samozřejmě hlavně, aby schudli. Proto se dějí všechny ty kroky, které se dějí, aby byla likvidována střední třída. No, nejlíp se ovládá chudý člověk, logicky. Ano, ano. Člověk, který je nezávislý, který něco tvoří, který se dokáže o sebe postarat, no tak takový je člověk je pro globalisty a tvůrce nového světového řádu nebezpečí. Smrtelně. Přesně tak. Takže proto je potřeba dosáhnout schudnutí lidí, proto dochází k těm ekonomickým opatřením, nárazům i v rámci toho covidu. To jsme viděli, to byl test. Ano, co je možné si dovolit vůči lidem a samozřejmě to bude pokračovat, protože to tím rozhodně neskončilo. Tak ještě mám jednu televizi a jeden telefon a bude to poslední telefon dnešního pořadu. Dobrý večer. Já vás zdravím, pane Vladimíre, u telefonu Leoš Bučky a zdravím Tomáše Vanda se Tome, ahoj. Hezký večer. A doufám, že jinak jsou poděkovat, že je pěkný pořád dneska a jednak do Bíliny to mám 20 kilometrů, takže doufám, že se s Tomášem uvidím. Určitě se budu těšit, ano. V úřadě, aby jsme mohli pokecat. To jsou já totiž Leoš Brna, totiž, a já jsem se přestěhoval právě do... Výborně, tak určitě se uvidíme, budu se těšit. Taky, tak jo, a jinak, jo. Pánové, přeju hezký večer a jsou velice rád, že po dlouhé době slyším aj Tomáše Vanda se na rádiu. Díky tak, moc jo. A těším se zatím. Čau. Hezký večer. Tak, já se tady zeptám poslední, protože ještě máme času chvilku. Dobrý večer. Chtěl bych se zeptat, jakou roli v tom všem hraje římskokatolická církev a církev ve světě celkově. A to ikona náboženství nejen křesťanská. Ptá se A. Šťastný.
Tak já se přiznám, že nejsem odborníkem na církev a řeknu tedy pouze svůj názor člověka, který se v církevních kruzích nepotuluje, nepohybuje, není. Já si myslím, že církev dneska sama hraje o svoje přežití, protože i tam se objevují liberální kruhy, i tam se objevují liberální tendence a myslím si, že v budoucnu jí čeká nelehké rozhodování, jakou cestou půjde. Zdali půjde cestou liberální, to znamená, že opustí to, co kdysi hlásala, to, co vždycky prosazovala, anebo zůstane konzervativní, když to řeknu, nadějí na ten dobrý starý svět. Takže samozřejmě je to můj názor, ale myslím si, že určitě tam v církvi se bude odehrávat boj o budoucnost katolické církve a jakým směrem půjde dál. Já bych to doplnil, protože já se v tom taky orientuju, protože tady máme biskupy. Mm-hmm. V roce 62 až 65 byl druhý vatikánský koncil, který je uváděn jako druhý vatikánský koncil, ale on nikdy nebyl oficiálně svolán. Tam se církev dohodla s římským klubem, to znamená s globalisty, na tom, jak bude vypadat v příštím století svět. A ten svět pod globální nadvládou jednoho z úzkého skupiny lidí, tak ten plánoval s jednou všeobjímající církví. To znamená, že se zruší jakékoliv křesťanské církve, všechno bude se to dát do jedné církve. Ano, bude ano. Vedle sebe buddhista, křesťan, muslim. Taková multikulty, ano, církev. Ano. A to se dělo postupně a vyvrcholilo to tím, že musel odejít papež Benedikt XVI., který dodnes žije na tom Andělském hradu ve vězení, jakoby. Nepustili ho ani do rodného Německa. A musel tam přijít člen z židozednářské lóže. Protože Benedikt XVI. Samozřejmě byl překážkou. Byl překážkou, ano. A musel tam přijít Bergoglio, Francesco Bergoglio, nebo který přijal titul papeže, a je to přitom zednář, taky byla zednářská lóže, ani P7, nebo jak se jmenuje, první, která mu blahopřála. A ten dělá všechno proto, aby tu církev takhle zničil. Takže tady ta církev podporuje snahy nového světového řádu, který podle mého názoru, Tomáši, potom jestli taky na tomu něco, netvoří žádní mimozemštění a to, ale ti nejvyšší bankéři na světě. Já si myslím, že určitě, já s tím naprosto souhlasím a myslím si, že ale v té církvi je současně tisíce poctivých katolických mají strach. Kteří mají strach se třeba projevit a kteří vidí, že ta církev se ubírá špatným směrem. Takže určitě je to něco podobného, co se děje v té katolické církvi, jako co se děje ve společnosti celkově, kdy lidé jsou nespokojeni, ale současně mají strach se projevit, mají strach prostě udělat nějakou akci, která by znamenala zastavení toho negativního trendu. A to ne ti kněží a biskupové se bojí, že kdyby se projevili třeba jako Karl Maria Vigano, tak ztratí zaměstnání. Tak ztratí zaměstnání. Samozřejmě. Tak vážení přátelé, to bylo... Já bych poprosil Tomáše o poslední závěrečné slovo našeho dnešního pořadu. No, já myslím, že naprosto super, perfektní, mám z toho dobrý pocit, ostatně jako vždycky, když jsem tady byl, takže děkuji všem za dotazy, děkuji všem za podporu i za přání ještě k volbám dodatečným, které pořád dostávám, velice si toho vážím, současně vám přeji, ať si užijete hezky ten státní svátek 17. listopadu, i když já nebudu zde, tak pořád samozřejmě budu mít na mysli a budou tady naši členové, naši funkcionáři, kteří budou ty akce podporovat, takže společně se snažme dát najevo, že hlas odporu v České republice v určité vlastizrádné politice roste a že si nenecháme nic líbit. Děkuji za pozvání, přeji všem posluchačům Svobodného rádia všechno dobré, hlavně zdraví a užijte si hlavně i konec roku a neberte to tak hekticky, trošku v poklidu. Tak a já jenom upozorním, že zítra od 19 hodin tady bude po Skypeu jeden z odborníků Ivan Noveský, se kterým se budu bavit nejenom o
energetice, ale i o postojích těch odborníků k politice. Takže to bude zítra od 19. Ode mě je to také vše. Děkuju, že jsi si na nás udělal čas, Tomáši. No a my si na závěr pustíme další písničku Tomáše Ortela z tého nového alba. Jmenuje se ta písnička Zamordujou. Takže, vážení přátelé, ode mě to je už opravdu.